It's standing right behind you. Pokud jste nečetli příběhy Footsteps nebo Balloons, prosím, přečtěte si je dřív, než si začnete číst tento příběh. Těm z vás, kteří četli moje předešlé příběhy a ptali se, jestli se stalo něco víc a obdrželi ode mne kódované zprávy, bych se chtěl omluvit za to, že jsem nebyl úplně upřímný. Několikrát jsem v komentářích psal, že po událostech z Footsteps se nic dalšího nestalo, ale to nebyla pravda. Události následujícího příběhu nebyly pod zámkem v zákutích mojí mysli, vždycky jsem si je pamatoval. Ale až potom, co jsem si s mámou promluvil o událostech z příběhu Balloons, jsem pochopil, jak jsou navzájem propojené. Původně jsem neplánoval ani zveřejnit, snažil jsem se vzpomínku potlačit hlavně proto, že jsem v ní neukázal dobrý úsudek. Neočekával jsem, že se objeví tolik zájmu o moje další příběhy. Takže jsem nečekal, že ještě někdy budu tlačen k tomu, abych prozradil více detailů a také bych byl šťastný, kdybych si mohl nechat jen pro sebe po zbytek života. Ale cítil bych se provinile, kdybych už vám víc neřekl. Teď, když jsem mluvil s mámou, se mi v hlavě utvořila další linie, která spojila doteď pro mě nijak nesouvisející příběhy. To, co následuje, je tak přesná vzpomínka, jak jsem si jen dokázal vybavit. Znovu se vám omlouvám za její délku. Léto před svým prvním školním rokem jsem strávil učením se, jak lézt po stromech. Hned za domem stála jedna hruška, která se pro mě zdála být přímo stvořená. Měla větve tak nízko, že jsem na ně lehce dosáhnul, a během prvních pár dní jsem se naučil, jak se na ně vytáhnout. A jen tak jsem sedával na těch nejnižších větvích a pohupoval nohama. Strom stál kousek za naším plotem ze zahrady a byl lehce viditelný z kuchyňského okna, které bylo přímo nad řezem. Za krátkou dobu jsme si s mámou vytvořili takovou rutinu, kdy jsem si chodil hrát na strom, zatímco ona umývala nádobí, protože na mě mohla lehce dohlížet. Jak léto ubíhalo, moje schopnosti rostly a za chvíli jsem dokázal vyšplhat opravdu vysoko. A jak jsem byl výš a výš, tak se větve nejen stenčovaly, ale také byly dál od sebe, takže jsem po nějaké době dosáhl do bodu, odkud jsem už nedokázal vylézt výš. Takže jsem musel změnit pravidla hry. Začal jsem se soustředit na rychlost a nakonec jsem dokázal vyšplhat nejvyšší větvy za 25 vteřin. Začal jsem být příliš sebevědomý a jednoho odpoledne jsem se snažil došlápnout na další větev bez toho, abych se jí pořádně chytil. Spadl jsem z asi 6 metrů a ošklivě si zlomil ve dvou místech ruku. Máma ke mně běžela s křikem a já si pamatuju, že mi to znělo, jako by mluvila pod vodou. Nepamatuju si, co říkala, ale pamatuju si, jak jsem byl překvapen tím, jak jsou bílé moje kosti. Měl jsem začít svůj školní rok se sádrou a neměl jsem ani žádné kamarády, kteří by se mi na ní podepsali. Máma se musela cítit hrozně, protože den předtím, než začala škola, přinesla domů koťátko. Bylo opravdu maličké a krásně pruhované. Ve chvíli, kdy ho položila na podlahu, tak se vplazilo do prázdné krabice od plechovek, co stála opodál. Pojmenoval jsem ho Boxis. Boxis byla venkovní kočka jen ve chvíli, kdy se jí podařilo utéct. Máma mu nechala odstranit drápy, aby neničil nábytek. Výsledkem bylo, že jsme se snažili ho co nejlépe udržet doma. Občas se mu podařilo dostat ven a sem a tam jsme ho našli na zahradě, jak loví nějakou ještěrku, i když stěží mohl nějakou chytit, když neměl žádné přední drápy. Byl dost mršný, ale pokaždé se nám podařilo ho chytit a odnést zpátky domů. Vždycky se mi koukal přes rameno a já říkal mámě, že to dělá proto, protože si plánuje jeho unikovou strategii pro příště. Jakmile byl vevnitř, tak jsme mu dali nějakého tuňáka z plechovky a on se postupem času naučil, co znamená zvuk otvíráku na konzervy. Přiběhl pokaždé, když ho slyšel. Toto přišlo později vhod, protože se začalo stávat, že Boxis utíkal mnohem častěji a zalízal nám do základů pod dům, kam se ani jednomu z nás nechtělo, protože tam bylo úzko a pravděpodobně se to tam hemžilo hlodavci a šváby. Mámu geniálně napadlo připevnit otvírák na konzervy k prodlužce a spustit i dírou, kam Boxis běhnul. Nakonec se vždycky objevil s hlasitým mňoukáním a pak byl zděšený tím, jak jsme na ní mohli upéct takovou lest. Otvírák na konzervy, ale žádný tuňák Boxis nedával žádný smysl. Naposledy, co utekl pod dům, bylo ve skutečnosti posledního dne, co jsme v něm byli. Moje máma dala dům na prodej a tak jsme si začali balit. Neměli jsme toho moc a trochu jsme to balení protáhli, i když už jsem měl všechny věci zbalené tak, jak mi máma řekla. Určitě věděla, jak jsem smutný z toho, že se musíme stěhovat a ta chtěla, aby ten přechod byl pro mě plynulý.
Asi si myslela, že když budu mít své věci v krabicích, tak to posílí fakt, že se stěhujeme a nebude to pro mě taková změna. Když Boxis utekl, zrovna jsme nakládali nějaké věci do stěhovací dodávky a máma začala nadávat, protože už schovala otvírák na konzervy a nebyla si jistá, kde vlastně je. Přestíral jsem, že ho hledám, abych nemusel pod základy, a moje máma, která pravděpodobně úplně jasně věděla o tomhle mém malém podvodu, posunula jeden z panelů a vplazila se dovnitř. Vylezla z Boxis pěkně rychle, vypadala pěkně vynervovaná, což způsobilo to, že jsem byl ještě šťastnější, že jsem se z toho vyvlík. Zatímco jsem dobaloval, tak mamka provedla několik telefonátů a poté přišla do mého pokoje a řekla, že mluvila s makléřem a do nového domu se budeme stěhovat ještě toho stejného dne. Řekla to, jako by to byla nějaká skvělá zpráva, ale já doufal, že tu strávíme ještě nějaký čas. Původně říkala, že se nebudeme stěhovat minimálně do konce týdne, a to bylo dneska teprve úterý. Navíc jsem ani nebyl úplně zbalený a na to mi máma řekla, že je někdy lepší nahradit věci, než se s nimi balit a pak je táhnout přes půlku města. Ani jsem si nestihl pobalit zbytek krabic s oblečením. Zeptal jsem se, jestli si aspoň můžu zavolat Joshovi, abych se rozloučil, ale řekla mi, že to můžu udělat i z nového domu. Odjeli jsme stěhovací dodávkou. S Joshem jsem zůstal v kontaktu ještě plno let, což je překvapující, protože jsme ani nechodili do stejné školy. Naši rodiče nebyli blízcí přátelé, ale věděli, že my jsme, a tak plnili naše přání vídat se tím, že nás vozili tam a zpátky na přespání, někdy i každý týden. Na jedny Vánoce naši rodiče dokonce vybrali peníze a koupili nám skvělé vysílačky, které inzerovali, že dokáží vysílat na vzdálenost našich domů a mají baterie, které vydrží i několik dní, pokud jsou vysílačky zaplé, ale nepoužívají se. Jen občas fungovali dost dobře na to, abychom spolu mohli mluvit přes celé město, ale když jsme spolu bývali přes noc, tak jsme je používali podobně. Povídali si přesně svoje napodobeniny hlášek z filmu a na to fungovali skvěle. Díky našim rodičům jsme byli pořád kamarádi, i když nám bylo už 10 let. Jednoho víkendu jsem přespával u Joše a máma volala, aby mi popřála dobrou noc. Dávala na mě dost pozor, i když zrovna nemohla být se mnou, ale já si na to zvykl, že jsem to ani nevnímal. Zdála se mi pěkně naštvaná. Boxis zmizela. Musela to být sobotní noc, protože jsme minulou noc spali u Joše a další den jsem jel domů, protože příštího dne bylo pondělí a začínala škola. Boxis se neukázal od pátku. Předpokládal jsem, že ho máma neviděla od pátku, co mě odvezla k Joshovi. Musela se rozhodnout, že mi to řekne, protože kdyby se nevrátil domů dřív než já, tak bych byl zdrcen a nejen tím, že utekl, ale i tím, že to přede mnou skrývala. Řekla mi, ať si nedělám starosti. Vrátí se, vždycky se vrátí, řekla. Ale Boxis se nevrátil. O 3 týdny později jsem spal zase u Joše, byl jsem ale pořád pěkně naštvaný kvůli Boxis. Máma mi řekla, že už se mnohokrát stalo, že domácí zvíře uteklo z domova na týdny do konce měsíce a vrátilo se zase zpátky. Řekla, že vždycky ví, kde je jejich domov a vždycky se pokusí vrátit zpátky. Vysvětloval jsem to Joshovi, když to mě zasáhla myšlenka tak silně, že jsem sám přerušil větu a nahlas řekl. Co když si Boxis pamatuje ten starý domov? Josh byl zmaten. Cože? Vždyť je s váma, ví, kde je jeho domov. Ale vyrůstal jsem někde jinde, Joshi. Byl vychovaný v našem starém domě, několik městských částí odtud a možná o tom místě pořád přemýšlí jako domově, stejně tak jako já. Jo, už mě to dochází. To by bylo super, řekneme zítra taťkovi a on nás tam zaveze, aby jsme se po něm mohli podívat. Ne, to teda nezaveze. Mamka říkala, že už se tam nikdy nesmím vrátit, protože noví vlastníci určitě nechtějí být rušení. Říkala, že týmu taťkovi a mámě řekla to stejný. Což na tom trval. Dobře, tak teda půjdeme zítra sami a podíváme se k vašemu starému domu. Ne, když nás někdo uvidí, tak se to taťka dozví a potom i moje mamka. Musíme tam jít jedině sami a musíme tam jít dneska v noci. Nemusel jsem Joshe moc přesvědčovat, protože to byl většinou on, kdo mýval takové nápady. Ale ještě nikdy jsme se neplížili z jeho domu. Nakonec se to ukázalo jako úplná maličkost. Okno v Joshově domě vedlo na zadní dvorek, kde stál nakloněný dřevěný plot, který nebyl ani zamčený. Po těchto dvou malých překážkách jsme vklouzli do noci tmy s baterkami a vysílačkami v rukou. Z Joshova do našeho starého domu vedly 2 cesty. Mohli jsme jít po ulicích a procházet všechny ty ulice a odbočky, nebo jsme mohli jít lesem, což by zabralo zhruba polovinu času. Trvalo by to asi 2 hodiny, kdybychom šli po ulicích, ale navrhoval jsem, že přesně stejně půjdeme. Řekl jsem mu, že to je proto, že se nechci ztratit. Josh to odmítl a řekl, že kdyby je někdo poznal, tak by to určitě řekl tátovi. Vyhrožoval, že půjde domů, když nepůjdeme zkrátku přes les, a já to musel přijmout, protože jsem nechtěl jít sám. Josh nevěděl o tom, jak jsem se naposledy v noci ocitl tady v tom lese.
Les se zdá být mnohem méně strašidelný s kamarádem, mám baterku v ruce a ve skutečnosti jsme se opravdu dobře bavili. Nebyl jsem si úplně jistý, kde jsme, ale Josh se zdál být dost suverénní, což posílilo mu morálku. Procházeli jsme jedním dost hustým úsekem lesa, když tom se pásek mojí vysílačky zasekl o větev, a tak zatímco jsem zápasil s větví ve snaze vysílačku vyprostit, jsem slyšel, jak Josh říká. Chceš si jít zaplavat? Podíval jsem se na místo, kam mířil baterkou, ale musel jsem zavřít oči ve chvíli, kdy jsem to uviděl, protože jsem věděl, kde jsme. Mířil na nafukovacího žraloka. Tohle je to místo, kde jsem se probudil před tolika lety sám v noci. Cítil jsem bouly v hrdle a bodání v očích, zatímco jsem se snažil vyprostit vysílačku. Frustrovaně jsem se na větev zavěsil vší silou, až se mi ji podařilo zlomit. Otočil jsem se za Joshem, který už spolu ležel na tom nafukovacím žralokovi a imitoval plavání. Jak jsem k němu přicházel, tak jsem zakopl a malem spadlo celkem velké díry, která se nořila do země přímo uprostřed téhle malé mítiny. Naštěstí jsem získal rovnováhu a zastavil přímo na jím okraji. Byl jsem překvapen tím, jak je hluboká, ale víc jsem byl překvapen tím, že si ji vůbec nepamatuju. Uvědomil jsem si, že tohle nemůže být to místo, kde jsem se tehdy probral, protože jsem byl úplně na stejném místě a žádná díra tu tehdy nebyla. Vytlačil jsem to z hlavy a otočil jsem se za Joshem. Přestaň blbnout, viděl jsi, jak jsem tam málem spadl a jen jsi tu tak ležel a vtipkoval. Přerušil jsem větu kopnutím do té nafukovačky a v tom se z ní osvalo zaskučení. Joshův úsměv se obrátil. Najednou vypadal vyděšeně a snažil se co nejrychleji z té nafukovačky slést. To se mu nepovedlo dost rychle kvůli tomu, jak blbě na ní ležel. Pokaždé, když na ní znovu dopadl, to zaskučení se ozvalo silněji. Chtěl jsem Joshovi pomoct, ale nedokázal jsem se pohnout ani o krok blíž. Nohy mi vypověděly službu. Nesnášel jsem tenhle les. Zvedl jsem baterku, kterou zahodil ve snaze se z té nafukovačky dostat, zasvítil jsem na ní, nevědí, co se stane. Konečně se z ní Joshovi povedlo slést a přiběhl ke mně a koukal na místo, kam jsem svítil. Najednou to tam bylo. Byla to krysa. Začal jsem se nervózně smát a oba jsme sledovali, jak ta krysa utíká někam do lesa, odnášející ty skřeky sebou. Josh mě bouchnul do ramena, úsměv se nám vrátil a mohli jsme pokračovat v cestě. Přidali jsme do tempa a dostali jsme se z lesa ven rychleji, než bych to čekal. Najednou jsme se ocitli v našem starém sousedství. Naposledy, když jsem tudy procházel, jsem viděl náš dům zalitý světlem a všechny ty vzpomínky se na mě vyhrnuly. Cítil jsem, jak se mi rozbušilo srdce, když jsme se začali přibližovat přes kopec k našemu domu. Vzpomněl jsem si, jak posledně zářil, ale tentokrát byla všechna světla zasnuta. Z dálky jsem viděl svůj špalací strom a uvědomil jsem si, jak by všechno bylo jinak, kdyby ten strom nikdy nevyrostl. Jak bych sem nikdy nemusel takhle v noci přicházet. Byl jsem na chvilku v úžasu, jak se všechny tyhle události takhle vyvinuly. Jak jsme se blížili, tak jsem viděl, že trávník vypadá hrozně. Ani jsem nedokázal odhadnout, kdy byl naposledy posekaný. Jedna sokenic byla uvolněná a ve větru se kývala tam a zpátky. A celkově dům vypadal hrozně špinavý. Byl jsem smutný z toho, v jakém stavu byl můj starý dům. Proč se máma starala o to, jestli bychom obtěžovali nové majitele, když se tak málo starají o to, kde bydlí. A v tom jsem si to uvědomil. Nejsou tu žádní noví majitelé. Dům byl opuštěn. Vypadal, jako by byl úplně zapomenutý. Proč by mi máma lhala o tom, že se sem nastěhovali noví majitelé? Ale myslel jsem si, že je to tak dobře. Bude lehčí se takhle podívat po boxy, když se nebude muset starat o to, jestli nás nová rodina uvidí. Díky tomu to bude hotové mnohem rychleji. Josh přerušil moje myšlenky, když jsme procházeli bránkou přímo k domu. Tvůj dům stojí za prd, kámo. Zakřičel tak potichu, jak jen dokázal. Buď sticha, Joshi, tak jako tak je pořád hezčí než ten tvůj. Hej! Dobře. Myslím, že Boxis bude pod domem, jeden z nás bude muset vlézt dolů a podívat se. Ale ten druhý z nás bude muset zůstat nahoře, kdyby se Boxis rozhodl utéct ven. To myslíš vážně? V žádným případě tam dolů nevlezu. Je to tvoje kočka, kámo, ty si to udělej. No dobře no, střižem si ho, ty jsi seš teda takovej posera. Řekl jsem zatímco jsem držel v ruku připravenou v pěst. Dobře, ale bude to na kámen, nůžky, papír. Ne na raz, dva, tři teď. Vím, jak se to hraje, Joshi. Ty seš ten, co to vždycky pokazí. Takže hrajeme na dva vítězný ze tří, jo? Prohrál jsem. Vyvykla jsem jeden z panelů, který máma vždycky sundávala, když se musela plazit dovnitř, aby našla Boxis. Musela to udělat jen párkrát, protože trik s otvírákem většinou fungoval. Ale když to musela udělat, tak to opravdu nesnášela. Obzvlášť tehdy, když to dělala posledně. A jak jsem se podíval do té temnoty, hned jsem pochopil proč.
než jsme se odstěhovali, tak říkala, že to ve skutečnosti bylo dobře, že zalezl pod základy, i když to bylo dost náročného dostat ven. Bylo to méně nebezpečné, než kdyby vyskočil přes plot a běhal po ulicích. Všechno tohle byla pravda, ale dělat tohle bylo pořád dost děsivé. Popadl jsem baterku a vysílačku a začal se plazit dovnitř. Odeřil mě silný zápach. Smrdělo to jako smrt. Zapnul jsem vysílačku. Joši, jsi tam? Tady Macho Man, přepínám. Joši, přestaň s tím, tady dole je něco špatně. Co ti myslíš? Smrdí to tady, jak kdyby tady něco chcíplo. Je to Boxis? Doufám, že ne. Odložil jsem vysílačku a začal si svítit baterkou a pomalu se posouval vpřed. Zvenku přes tu díru jsme mohli vidět až úplně dozadu, když bylo to správné světlo, ale museli byste stejně být uvnitř, abyste viděli kolem těch podpůrných sloupů, které držely dům. Řekl bych, že tak 40% místa zvenku nebylo vůbec vidět, ale když jsem byl uvnitř, tak jsem zjistil, že vidím jen tam, kam zrovna mířím baterkou. Uvědomil jsem si, že díky tomu bude ten průzkum mnohem složitější. Jak jsem se pohyboval dál a dál, tak ten smrad se stával čím dál tím nesnesitelnějším. Rostl ve mně strach, že by se Boxis mohl vlézt a něco se mu stalo. Svítil jsem kolem baterku, ale tak jsem toho moc neviděl. Chytil jsem se jedno z podpůrných sloupů, abych se posunul dopředu, a v tom jsem usítil něco, kvůli čemu mi ruka ucukla. Byla to srst. Srdce se mi rozbušilo a připravoval jsem se na to, co uvidím. Pohyboval jsem se pomalu, abych oddálil to, co jsem věděl, že uvidím, a posouval jsem očima po sloupu, abych viděl, co je na druhé straně. Zapotácel jsem se hrůzou. Ježiš, uniklo mými ústy. Bylo to odporné a zkroucené stvoření, hrozně se rozkládající. Na obličeji mu uhnila kůže, takže se zuby zdály obrovské, ale ten smrad byl k nevydržení. Co je to? Seš v pořádku? Je to Boxis? Sál jsem pro vysílačku. Ne, není to Boxis. Tak co to sakra je? Já nevím. Znovu jsem na to posvítil, teď už ne s takovým strachem a uchechnul jsem se. Je to mýval. Takhle jde dál, já se půjdu podívat do domu, jestli se tam náhodou nějak nedostal. Cože? Joši, ne, nechoď tam. Co když je Boxis tady dole a uteče? Nemůže, vrátil jsem zpátky ten panel. Podíval jsem se zpátky a viděl, že říká pravdu. Proč jsi to udělal? Neboj se, můžeš ho zase lehce sundat. Tohle dává větší smysl. Kdyby Boxis vyběh ven a já ho nechytil, tak by byl ztracený. Jestli je tam dole, tak ho chytni a já ti přijdu odevřít. A jestli ho nenajdeš, tak si jednoduše otevřeš sám za tím, co já budu hledat vevnitř. Některé z jeho připomínek dávaly smysl a stejně jsem pochyboval, že se mu podaří dostat dovnitř. Dobře, ale buď opatrný a ničeho se tam nedotýkej. Je tam pořád dost mý oblečení nahoře v pokoji v krabicích. Můžeš se podívat, jestli do některých z nich nevlezl a nezapomeň si vzít tu vysílačku. Rozumím, kámo. Došlo mi, že tam bude úplná tma. Elektřinu museli odpojit, protože nikdo neplatil účty. S trochu štěstí možná něco uvidí díky pouličním lampám, které prosvítí přes okna. Jinak nevím, co tam bude dělat. Zanedlouho jsem nad hlavou uslyšel kroky. Joši, jsi to ty? Tady Macho Man, hlásím se z Alpha Foxtrot, Orel přistál, jak je na tom princezna Jasmína, přepínám. Debile. Macho Man je právě v koupelně, kouká se na nějaké tvé časopisy. Vypadá to, že jdeš po pánských zadcích, co mi na to řeknete? Přepínám. Slyšel jsem mu, jak se smějí bez vysílačky a začal jsem se smát taky. Slyšel jsem, jak se kroky trochu vzdalují. Byl na cestě do mého pokoje. Kámo, je tady hrozná tma? Jsi si jistý, že jsi tu měl krabice s oblečením? Žádný tady nevidím. Jojo, určitě by tam měli určitě by mělo před šatníkem ležet pár krabic. Žádný tady nejsou, počkej, podívám se, jestli je nedal do šatníku, než jste odjeli. Začal jsem si myslet, že se možná máma vrátila a vzala oblečení a někde ho vyhodila, protože jsem z něho vyrostl. Ale vzpomínám si, že jsem tam ty krabice nechával. Neměl jsem čas ani tu poslední zavřít, než jsme odjeli. Zatímco jsem čekal, až se mi Josh ozve s tím, co našel, protahoval jsem si nohu, která mi začala hrozně mravenčit kvůli tomu, v jaké pozici jsem seděl, a v tom jsem do něčeho kopnul. Ohledl jsem se a uviděl něco opravdu divného. Byla to deka a všude kolem ní byly misky. Připlazil jsem se k tomu trochu blíž. Deka smrděla jako plesnivá a většina misek byla prázdná, ale v jedné bylo něco, co jsem poznával. Bylo to kočičí žrádlo. Byl to jiný druh, než jsme dávali Boxis, ale najednou jsem to pochopil. Mama tu nachystala pro Boxis takové místečko, aby ho přinutila utéct sem, když se mu podařilo dostat z domu místo toho, aby utíkal na ulici. Dávalo to smysl a zdálo se najednou mnohem pravděpodobnější, že se sem Boxis vrátil. To je fakt chytrý, mami, pomyslel jsem si. Našel jsem tvoje oblečení.
Super, kde jsou ty krabice? Jak jsem řekl, žádný to nejsou. Oblečení máš v šatníku, je to tam normálně pověšený. Přeběhl mi mráz po zádech. To není možný, když jsem si je přece pobalil, i když jsme neměli v plánu odjet dřív než za týden, tak si pamatuju, že jsem si je balil a říkal, jak stupidní je to oblečení vytahovat z krabice a pak ho hrávat za zpátky. Určitě jsem to balil a někdo je pověsil zpátky, ale proč? Josh se odtamtud musel dostat pryč. To nemůže být pravda, Joshi. Měli by v té krabici být, přestaň tam blbnout a pojď zpátky ven. Nedělám si srandu, koukám právě na ně. Možná jsi si jenom myslel, že si je nechal v těch krabicích. Teda, koukám, že se na sebe rád koukáš, co? Cože? Co ti myslíš? Tvoje zdi, kámo. Tvoje zdi jsou plný polaroidů s tebou. Jsou jich tady snad stovky, to jsi znal někoho, aby... Ticho. Zkontroloval jsem vysílačku, jestli jsem ji náhodou nějak nevypnul. Byla v pořádku. Slyšel jsem kroky. Ale nedokázal jsem říct, kam přesně Josh jde. Čekal jsem, až dokončí svou větu. Myslel jsem, že mu jen sjel prst tlačítka, ale už nepokračoval. Zdálo se, že se zrovna prochází podo mě. Zrovna jsem se mu chystal zavolat zpátky, když Tom se ozval. Někdo je v domě. Jeho hlas byl tichý a zlomený. Slyšel jsem, že je na pokraji slz. Chtěl jsem odpovědět, ale nevěděl jsem, jak nahlas má zaplou vysílačku. Co když ho to uslyší? Nic jsem neříkal a jen jsem seděl a poslouchal. Co jsem slyšel, byly kroky. Těžké, táhnoucí se kroky. A potom hlasitou ránu. Doha je Josh. Našlo ho to. Byl jsem si jistý. Ta osoba ho našla a ubližovala mu. Začal jsem brečet. Byl to můj jediný kamarád, kromě Boxis. V tom jsem si uvědomil. Co když mu Josh řekl, že jsem tady pod domem? Snažil jsem se vzpamatovat, když Tom jsem uslyšel Joshe přes vysílačku. Má něco u sebe. Je to velká taška. Právě hodil na podlahu. Doha je. Myslím, že se ta taška pohnula. Byl jsem paralyzován. Chtěl jsem utéct domů, chtěl jsem zachránit Joshe. Chtěl jsem jít pro pomoc. Chtěl jsem udělat tolik věcí, ale jen jsem tam ležel neschopen se hnout. Když jsem tam ležel, oči přišpedlené k rohu domu přímo pod místy, kde byl můj pokoj, jsem pohnul baterkou a zastavil jsem mi dech, když jsem to viděl. Zvířata, tucty, všechny mrtví. Leželi v řadách všude po straně budovy. Mohl mezi nimi být i Boxis? Co když kvůli tomuhle to bylo to kočičí žrádlo? Vidět tohle mě probralo ze šoku a věděl jsem, že se odtud musím dostat a začal jsem se propletat zpátky k východu. Zatlačil jsem na něj, ale ani se nehnul. Nemohl jsem jí hnout, protože byl zvenku zapříčen a já tam nemohl dostat prsty, aby ho uvolnil. Byl jsem uvězněn. Doha je Joshi, šeptal jsem si pro sebe. Slyšel jsem nad sebou bořlivé kroky. Dům se celý otřásal. Slyšel jsem, jak Josh křičí a v tom byl přerušen s křekem, který nebyl plný strachu. Tlačil jsem dál a dál. Najednou se deska pohnula. Viděl jsem, že to nejsem já, kdo ji uvolňuje. Slyšel jsem nad sebou a před sebou kroky a křik a řev vyplňující mezery mezi jednotlivými kroky. Osunul jsem se a chytil vysílačku, připraven se bránit. Najednou někdo odhodil desku a natáhla se po mne ruka, která mě popadla. Zdrháme, hnedka! Byl to Josh, díky bohu. Vyškrábal jsem se východem, stále držet baterku a vysílačku. Jakmile jsme se dostali k plotu, oba jsme ho přeskočili, ale Joshovi upadla vysílačka. Šahl pro ní, ale já mu řekl, ať se na to vykašle. Museli jsme zmizet. Za sebou jsme křičeli vřízkot. Nebyly to slova, jen zvuky. A my možná pošetile běželi zpátky do lesa, abychom se dostali k Joshovi domů co nejdřív a byli hůře stopovatelní. Celou cestu lesem Josh křičel. Vyfotil mě, on si mě vyfotil. Ale já věděl, že Joshovu fotku má. Před mnoha lety v té hliněné jámě. Předpokládám, že Josh si pořád myslí, že ty zvuky dělal robot. Doběhli jsme k Joshovi domů a do jeho pokoje právě ve chvíli, kdy se jeho rodiče probouzeli. Zeptal jsem se ho na ten batoh, jestli se opravdu pohnul. Ale on mi říká, že si není jistý. Pořád se omlouval za tu vysílačku, která mu tam u domu spadla. Ale pochopitelně to nebyl takový problém. Nešli jsme už spát. Pořád jsme nakukovali z okna a čekali, jestli se to odněkud vynoří. Později toho dne jsem šel zpátky domů. Řekl jsem mámě nějaký základy tohoto příběhu. Zlomilo jí to a začala zuřit, jak jsem se dostal do nebezpečí a co se mi mohlo stát. Zeptal jsem se, proč si vymyslela všechny ty věci o obtěžování nových majitelů, aby by bránila se tam vrátit. Proč si myslela, že ten dům tak nebezpečný? Začala být hysterická, ale neodpověděla mi. Popadla mě za ruku a zmáčkla ji silněji, než jsem si myslel, že je vůbec schopná. Podívala se mi přímo do očí a začala šeptat, jako by se bála, že ji někdo uslyší.
protože jsem tam nikdy žádnou posranou deku nebo misky pro boxy nedala. Nebyl si jediný, kdo je našel. Začalo mi být špatně. Najednou jsem tomu všemu porozuměl. Už chápu, proč vypadla tak vystresovaně, když vylezla z boxy spod domu toho dne, co jsme se odstěhovali. Toho dne našla víc než jen pavučiny a krysy. Už rozumím, proč jsme odjeli o 2 týdny dřív. Už chápu, proč se mi snažila zabránit, abych se tam vrátil. Věděla. Věděla, že si udělal svůj domov pod tím naším a držela to v tajnosti. Odešel jsem bez jediného slova a zbytek příběhu jsem ani nedopověděl, ale vám ho chci říct. Toho dne jsem se vrátil od Joše domů a hodil všechny svoje věci na podlahu a ty se všude rozkutálely. Bylo mi to jedno, chtěl jsem jen spát. Probudil jsem se okolo 9. večer kvůli tomu, že jsem slyšel, jak boxy smňouká. Srdce mi poskočilo, konečně se vrátil domů. Bylo mi zle z toho, že stačilo počkat jeden den a nic z toho, co se stalo minulou noc, by se stát nemuselo a já bych měl boxy tak jako tak. Ale na tom teď nezáleželo, byl zpátky. Slezl jsem z postele a šel za tím zvukem. Přicházel přesně spod postele. Trošku jsem se zasmál při pomyšlení, že jsem pro něj právě lezl pod dům a jak je to takhle mnohem lepší. Jeho mňoukání bylo tlumené tričkem a tak jsem ho hodil na stranu, usmál se a vykřikl: "Vítej doma, Boxis!" Jeho pláč přicházel z vysílačky. Boxis se nikdy nevrátil domů. Takže díky moc za pozornost, tohle byl 3. díl z naší horror stories se série Penpal a jmenoval se Boxis. Kdo chce vědět, co se stane dál, jak se tenhle příběh vyvine, určitě si počkejte na další díl. Nevím, jestli bude za týden nebo za díl, teď nevím, jak to budu mít s časem, ale určitě se ho dočkáte, takže díky, že jste poslouchali, pokud se vám video líbilo, dejte mu like. A pokud máte nějaké připomínky nebo nějaké dotazy, nebojte se napsat do komentářů, na všechny vám odpovím. Takže ještě jednou díky moc a zatím čau.